Je tady další dobrodružství, chystám se do Indie. Když jsem do Dubaje přiletěl, tak jsem si říkal, že do Indie ani nemusím, protože tady taková malá Indie je, půlka lidí tady je z Indie nebo z Pákistánu. Nicméně nakonec se do Indie podívám, letím do New Delhi a pak se přesunu do Kasoli. Nebo Kasol, jak různě se to píše. To je taková oblast, kde se vyskytovali Beatles jednu dobu. Myslím, že tam natočili jedno svý album. A raj hippíků prej, tak hodně Izraelců tam taky, taková zajímavá oblast. Letí se mnou kamarád z práce, Sušil, akorát mi dneska ráno volal, že byl na pohotovosti, že mu natekly oči nebo co, tak doufám, že bude v pohodě. A jinak jsem zvědavý, jaký to bude. Mám různý představy, některý kolegové mě odrazovali, nebo spíš říkali, že to bude pro mě asi dost drsný, co se týče přelidnění. A asi budu dost středem pozornosti. All right, so the first stop is gonna be New Delhi. New Delhi. Yeah. What is it we can see there? You will not see much, just airports and? Yeah, because okay, probably, we have 2 hours. Probably by the time we land, I hope we get the bus because our flight is delayed by 1 hour. And there's very less time to catch the bus. So let's see if we can catch the bus, otherwise we're gonna stay back in Delhi and then see you around. That would be bad. Yeah. Are you going to take metro? Or what does the traffic mean we are going to take? No metro. Probably we're gonna get a cab and then we're gonna move to the bus stand. And from there we have to take our bus, which will leave by 10 o'clock. And we'll reach tomorrow morning around 6 or 7-ish. Early morning, yeah. So then we'll be in the mountain. We'll leave all the traffic, pollution and everything by the night. Let's hope bus is big enough for me not to get claustrophobic. It's a Volvo Scania. Yeah, Volvo Scania. Europeans, Swedish guys are big. Yeah. So I'm sure it's going to be big enough for me. Takže jsme na letišti v New Delhi. Překvapuje, to tady vypadá fakt hezky. Ne jako v Iránu nebo někde v zemích třetího světa. Takže doufám, že takhle bude pokračovat. Teďka si jdu zařídit vízum a k tomu musíme chytit ten autobus, protože noční. Protože máme hodinu zpoždění. Finally we made it. I'm just saying we caught the bus. It was so. We got water and everything. Everything we need to sort of survive this journey. It should be like 10-11 hours. Zrovna přemýšlíme, jestli pojedeme taxikem nebo autobusem. Autobus stojí 10x míň než taxík. Yeah, we need to explore. We should have a beer. Yeah. Shouldn't we have a beer here? You wanna have it now? Why not? Yeah, without having it. Příroda je tu nádherná, akorát se o tom moc nestaraj. Občas vidíte, nebo často vidíte nějaký bordel mezi tím. A prostě se o to nestaraj, o přírodu. Takže kdyby tady žili Švýcaři, tak by to tady bylo asi brutální. Brutálně čistý a nádherný. Prostě jak Švýcarsko. To jsou Himalaje. Mimochodem. Sušil. Hey man. All good? I got puff rice. And this food. I'm enjoying the place. Getting better, huh? Yeah. And this is a nice food. Yeah. Platíme za to 1000 rupí, což je něco jako 350 korun za pokoj. Na jednoho je to asi, že jo, 180-170 pekaček. Takže to je pohoda, ceny jsou tu přátelé. Se k nám dostala místní pochutina,
jediný pivo, který mají, Budweiser. Takže nám to nalil borec, vidíte, že to je úplně průhledný. Tak snad to bude dobrý. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. A Kentus. OK. We just had spicy apple juice. It's okay, it's just disappointing he's got no alcohol, you know?